Dneska budu vařit vynikající polévku z hlívy ústřičné. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Této vynikající polévce z hlívy ústřičné se také říká falešná držková polévka, protože kousky hlívy v polévce vypadají, ale i chutnají jako držky, tedy jako hovězí žaludky. Už jenom ten samotný název držková polévka slabší povahy odrazuje. Prostě nesmíte myslet, co se do té polévky dává, anebo tam dát hlívu. Tak jako tak, držková polévka je jedna z nejlepších polévek vůbec. A jako první nakrájím hlívu na větší nudličky. Rozpálím pánev, rozpustím sádlo, samozřejmě můžete to udělat i na oleji, ale sádlo mi přijde lepší. A hlívu orestuji, plotínku mějte zhruba tak na 70% výkonu. Dneska vařím vynikající polévku z hlívy ústřičné. Přidám kmín a orestuji i z druhé strany. A ještě musím zmínit, že příprava této vynikající polévky z hlívy ústřičné zabere přibližně 40 minut a vařím přibližně 6 porcí. Super, a během restování si připravím cibuli, kterou nakrájím na plátky. A zase cibuli orestuji na sádle. Plotínku mám zhruba na 80% a opravdu jen tak lehce, hnedka jak začne zlátnout, tak tam přisypu sůl. Solí nemusíte šetřit, ono se do té polévky té soli vejde docela dost, zhruba asi tak 2 lžičky. A potom tam přidám máslo pro lepší chuť. Abych polévku hezky provonil, tak přidám 2 stroužky propasírovaného česneku. Česnek rychle zarestuji. A teďka rychle najednou tam dejte chili, sladkou papriku a zauzenou papriku. Samozřejmě to chili je dobrovolné. Je to jenom, aby to lehce pálilo na jazyku, jak to mám rád. A teďka papriku zarestuji, řekněme tak 1 minutu, když to budete restovat déle, tak ta paprika vám zhořkne. Teďka tu plotínku mějte zhruba tak na 50% výkonu. Super, po minutě přidám protlak, který lehce zarestuji, aby se zjemnil. A zapráším to moukou, kterou hezky osmahnu. Nezapomeňte to pořád míchat, ať se vám to nepřipálí. Výborně, a základ mám hotový. Pozor, a další důležitá věc. Základ zalejte vývarem, ale ten vývar tam nesmíte nalejt najednou, ale opravdu
na 2x, na 3x a po troškách. Hezky, aby ten základ se v tom vývaru rozpustil, jinak se vám tam udělají hrudky, které už nerozvaříte. Samozřejmě místo vývaru můžete dát vodu, ale s vývarem ta polévka bude vždycky chutnější. Tak to prostě funguje. Vidíte, jak ten základ mám hezky krásně rozpuštěný? Hnedka tam přidám orestovanou hlívu. Ještě bych mohl vysvětlit, proč tu hlívu jsem restoval zvlášť, protože ta hlíva při restování pustí poměrně hodně vody a kdybych ji tam dal před tou nebo s tou cibulí, tak bych už tak hezky neorestoval papriku. Prostě by ta chuť té papriky nebyla tak hezká. Polévku vařte přibližně půl hodiny, samozřejmě pod poklicí a nebojte se toho, hlíva se nerozvaří ani po 1 hodině. Česnek na konci vaření se dává pro výraznější chuť. Super, a to už jdeme skoro do finále. Polévku dochutíme pepřem, majoránkou. Z minulých dílů vaření si pamatujeme, že bylinky se dávají až na konec a vaří se jenom krátce. Muškátový oříšek pro zajímavější chuť, ten je dobrovolný. Polévku ještě podle potřeby dosolím. Samozřejmě tu polévku nezapomeňte ochutnávat, než to tam všechno naplácáte, polévku ani neochutnáte a rovnou ji dáte na talíř. To se prostě nedělá. Super, vypínáme plotínku, zhasínáme světla a přestáváme točit. Polévka už je hotová. Mrkněte, jak je krásně hustá. Sama o sobě může posloužit i jako hlavní jídlo. Ovšem v tom případě polévku doporučuji podávat s čerstvým pečivem. Polévku můžete ozdobit něčím zeleným, třeba petrželkou, ale upřímně, mně se to k té polévce nehodí. Přátelé, dneska se mi to opravdu zase povedlo. Jenom s tím chili jsem měl malinko těžší ruku a manželka lehce remcala. Ale co, mě to prostě tak chutná. Takže přeji dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření.